V sobotu večer se Martin přihlásil do hry. Už předem přemýšlel o faktoru důvěry, neviditelném ukazateli, podle kterého Valve spojuje hráče do týmů. První lobby nevypadalo ideálně, protože někteří hráči měli špatný mikrofon nebo se hádali. Martin si uvědomil, že Valve nespojuje hráče jen podle ranku, ale i podle chování, reporty, bany, toxicita. Na mapě Mirage viděl, že jeden soupeř trefuje hlavy přes smoke a tým ho okamžitě začal podezírat z cheatu. Martin si uvědomil, že právě od toho faktor důvěry je oddělit cheaty a toxické hráče od těch normálních. Problém je ale v tom, že to nefunguje vždy dokonale. V druhé hře, na mapě Nuke, byla atmosféra mnohem lepší. Lidé spolupracovali, komunikovali smysluplně. Martin věděl, že když se chová slušně a normálně, jeho trust faktor stoupá a tím má větší šanci dostat podobné spoluhráče. Po několika hodinách hraní si uvědomil, že faktor důvěry funguje jako skryté zrcadlo. Hráč dostává zpátky to, co sám do komunity dává. Pokud je toxický, dostane toxické spoluhráče. Pokud hraje fair, má větší šanci potkat férové hráče. Na konci večera si Martin řekl, že možná je to štěstí, ale spíš je to o tom, že když bude hrát normálně a slušně, algoritmus to pozná a odmění ho lepšími spoluhráči.